Já v dalším díle v pořadu 6F Talks vítám Lukáše Dejla, absolventa Vysoké školy ekonomické, ale hlavně hlavního organizátora hokejové bitvy. Vítej. Ahoj. Letošní ročník se koná 27. října v Holešovicích. Loňská účast byla okolo 5000 diváků. Na co se můžou diváci těšit letos? Tak ten model bude v celku podobný jako v loňském roce. Vlastně loni se nám to docela osvědčilo. A myslím si, že do letošního roku není potřeba provádět nějaký změny. Diváci se můžou zase těšit na 4 hokejové utkání, 4 univerzity, 4 kotle, téměř vyprodanou halu a fantastickou atmosféru. Mm-hmm. Vy jste tam měli hodně doprovodných akcí v průběhu toho večera. Co konkrétně by třeba mohlo diváky zajímat mimo hokej? Mimo hokej jsou tam univerzitní zóny, kde vlastně každá z univerzit si chystá nějaký svůj program, je tam malování na obličej, je tam možnost zahrát si na Xboxu. Potom tam jsou i partnerské zóny, kde letos je plánovaný fotbálek, bude tam i nějaká chillout zóna od dalšího partnera a je tam možnost vyzkoušet si smilebox, je tam možnost i potom zajít na afterparty vlastně po skončení hokejových zápasů. Mm-hmm. Jak taková afterparty v hokejové hale probíhá? Je to tak, že my máme zahrazenou jednu stranu za brankou, kde vlastně, nebo ta Tipsport Arena je specifická tím, že je dokola průchozí. My tu jednu stranu zamezíme a lidi se tam můžou normálně pobavit, hraje tam DJ. Je to stejná party, jakou asi všichni znají z nějakého klubu, akorát prostě, že to je ve specifickém prostředí hokejové haly. Ten turnaj je specifický tím stylem hry. Jak dlouho se hraje jeden zápas? Všechny zápasy se hrajou 2x15 minut, je to zkrácený. Ale je to dost výživný i tak pro kluky. Není to málo za 2x15 minut? Ono zase se musí počítat s tím, že ty kluci odehrajou 2 zápasy, takže je to pro ně, i tak je to pro ně náročný a přeci jenom i ta atmosféra vlastně ty kluky burcuje k tomu, aby ze sebe dostali to nejlepší, takže nedá se tam nějak flákat, nedá se to šidit. Zatím ve všech těch ročnících se účastnili všechny stejné univerzity, Univerzita Karlova, ČVUT, ČZU a Vysoká škola ekonomická. Dozvěděli jsme se, že i VŠHT nyní vytvořila svůj tým. Zapojí se i VŠHT třeba v letošním nebo v dalším ročníku? Je to možný, zatím teda nikdo z VŠHT nás samotný nekontaktoval, já jsem měl vždycky informace, že oni tam mají akorát holčičí hokejový tým, ale... Pokud se budou chtít zapojit, určitě jsme otevření diskuzi, akorát teda rovnou přiznáváme, že 5 týmů nám úplně neštimuje do toho našeho losu, takže by se musela asi udělat nějaká předkvalifikace. Mm-hmm. Když se podíváme na ty minulý ročníky, tam je vidět poměrně silná dominance Univerzity Karlovy. A máš pro to nějaké vysvětlení? Tak Univerzita Karlova má FTVS, kam chodí spousta hokejistů. Jsou to kluci, kteří hrávali v extraligu dorosteneckou, hrávali v nějakých juniorských reprezentacích. A potom prostě ukončili třeba kvůli studiu nebo něco hokejovou kariéru na vrcholové úrovni a hrajou v nižších soutěžích, ale ty zkušenosti tam jsou znát pořád. Není to trochu nefér vůči ostatním školám? Já to beru tak, že třeba my tady za Vysokou školu ekonomickou ve fotbale jsme na tom byli vlastně podobně, protože na FTV se taky hráli lepší hráči, ale my jsme je dokázali porážet tím, že jsme měli partu, hráli jsme kolektivně a dokázali jsme vlastně ubojovat. Univerzita Karlova se účastní i nově vzniklý hokejový evropský ligy. Je tam i některá jiná univerzita v této lize? Nebo myslím, že z České republiky, nebo tady z Prahy, hraje ještě tým, který se jmenuje Technika Praha a je to složený tým ze studentů ČVUTu a VŠE dohromady. A myslím, že hraje ještě potom Baťova univerzita ve Zlíně, jestli se nepletu nějaká z nich, ale určitě je dobře, že vznikl nějaký takovýhle projekt. Mm-hmm. Co se týče jednotlivých jmen těch hráčů ze všech jednotlivých kádrů, mohl bys nám říct někoho nejznámějšího, koho bychom mohli třeba naši diváci poznat? Tak poznat dřív šlo určitě Matyáše Hloška z ČZU, což je syn zpěváka Hloška, který naspěl nějaký hity. Hodně dobrý, nebo mně se osobně líbil Petr Hůčko, kapitán týmu Univerzity Karlovy, který letos hrát nebude, mám zprávy, že je někde na Erasmu v zahraničí. A z našeho týmu to byl vždycky Tomáš Hlaváč, to byl prostě srdcář, Péťa Báša. Já jsem znal tady hodně kluky i ze školy, když jsem tady studoval, takže spíš jsem znal ty naše. Když se podíváme do hlediště, ze začátku byla asi velká převaha ČZU. Jak je to v současnosti v těch posledních ročnících? Už dotahují ostatní univerzity? Ono to bylo tak, že úplně z počátku byla, nebo na úplně prvním ročníku hokejové bitvy bylo nejvíc fanoušků ČVUTu. Potom 2 nebo 3 ročníky dominovala VŠE, vyloženě fakt jako tam byla silná dominance a poslední 2 roky teda to táhne ČZU hodně.
ale myslím si, že ostatní kotle se poměrně přibližují a zdatně sekundují ČZU. Jaký vůbec vlastně hodnoty má hokejová bitva budovat? Je to o tom posílení vztahu k univerzitě. Vlastně my jsme, když jsme začínali s hokejovou bitvou, tak to bylo kvůli tomu, že jsme chtěli, aby studenti byli aspoň na jeden den nějak tak jako hrdí na tu svoji univerzitu, na tu alma mater a vlastně stotožnili se s tou školou, aby člověk prostě fakt byl hrdý na to, že studuje tu školu a měl šanci podpořit ty svoje spolužáky a tu svoji školu. Vy hokejovou bitvu pořádáte jednou za rok. Máte třeba nějakou ambici, že byste tenhle ten formát přeměnili do nějaké ligy nebo nějaké vícedenní záležitosti? Úplně vlastně první ročník hokejové bitvy tak byl udělaný tak, že se na podzim odehrály semifinále a na jaře finále. Nám se to neosvědčilo se v tom, že když bylo na jaře finále, tak na finále přišlo poměrně dost lidí, ale ten zápas o třetí místo už nebyl pro fanoušky tolik atraktivní. Těžko říct, jak by to bylo teďkon, teď už přece jenom hokejová bitva je zajetý projekt, už je to trochu známý jméno na akademický půdě, takže možná, že už by i ten zápas o třetí místo měl nějakou návštěvnost, nějaký náboj. Ale zatím jsme neuvažovali o tom, že bychom to nějak měnili. Nám se to líbí takhle, jak to je, to dynamický a rovnou v ten večer víme vítěze, což je super. Když jsme se podívali třeba do budoucnosti za 5 let, jak vidíš ten formát té hokejové bitvy? Budete se vyloženě soustředit jenom na tu jednu akci jednou za rok, kde budete posilovat návštěvníky, nebo máte i nějaké jiné plány? Za nás asi zatím tenhle ten formát, jak je, tak si myslím, že by měl zůstat i s vyhlídkou do budoucích let. Je hokejová bitva zajímavá třeba i pro některé partnery komerční sféry? Je, ale přiznám se, že není úplně jednoduchý na to sehnat nějakého silného partnera. Navíc my do toho ani tu komerci tolik promítat nechceme, je to pořád studentská akce a tak to držíme to podle mě na dost jako únosný mezi. Ani se nesnažíme do toho nějak extrémně tlačit. Samozřejmě bez partnerů a bez pomoci škol bychom to nezvládli, ale nejdem do toho nějak z ostra. Jaká je vůbec ta role těch jednotlivých univerzit, jako co oni vám poskytují pro to, aby se taková akce mohla uskutečnit? Ta univerzita nám dává nějakou finanční podporu, ze které platíme pro nájem haly, a potom nám dává podporu i v případě propagace, umožní nám propagaci vlastně na půdě univerzity, což je poměrně nestandardní, a snaží se nás podporovat vlastně, abychom mohli žít, no. aby to všechno šlo, aby to šlo ruku v ruce. Když se podíváme na ty jednotlivý kádry, tam jsou hokejisti z mnoha týmů, jak dlouho se takový tým formuje, nebo kolikrát vůbec mají jako možnost tyhle ty jednotliví hráči z jednotlivých týmů trénovat, než se sehrají na to, aby mohli vystupovat jako jeden tým? Je to škola od školy. Třeba tím, že Univerzita Karlova hraje tu Evropskou univerzitní hokejovou ligu, tak vlastně ti hráči spolu jsou každý týden, trénují spolu pořád. Třeba tady na Vlše tak je tým HC Ekonom, ze kterého některý hráči jdou hrát hokejovou bitvu, pak se to dobírá z dalších kluků, který se vlastně sami přihlásejí. Na ČZU mají náborový tréninky vždycky před hokejovou bitvou, kde se složí tým. A na ČVUTu tak tam vlastně ten základ je postavený z té techniky Praha a zbytek se zase doplňuje nějakýma jednotlivýma kusama. Ten aspoň pokud mám správné informace. Je nějaký favorit na letošní ročník? Je vyloženě nějaký tým silnější než ostatní? Tak favorit zůstane Univerzita Karlova, ale favorit vždycky nemusí vyhrát. Může se stát cokoliv, mají v semifinále ČVUT, ten jim bude chtít určitě oplatit 2 předchozí finálové porážky, takže je to otevřený. Pokud by teda někdo chtěl navštívit hokejovou bitvu, tak nejlepší místo, kde se zajímat o to, je na internetu. Je to určitě Facebook. Ať už prostě naše facebooková stránka Hokejová bitva, nebo každá z univerzit má i svoji fanouškovskou stránku, kde tady na Vše je to, Vše vám to spočítá a tam se můžou domlouvat na čemkoliv budou chtít. A jednotlivý vedení těchto stránek, těchto fanklubů, kdo má na starosti toto vedení? Tak tím, že na Vše jsem dřív studoval, tak na Vše třeba to mám na starosti i já, ale vždycky na každý té univerzitě máme jednoho člověka, který nám vlastně pomáhá tam se vším, je to koordinátor té univerzity a ten vlastně vede tu facebookovou fanpage, vede vlastně celou tu přípravu na té dané univerzitě. Máme my jako fanklub nějakého maskota nebo nějaký pokřik, který mám? Měli jsme předchozí a předpředchozí ročník, tak byl bílej lední medvěd, protože barva Vše je bílá, takže byl bílej lední medvěd. Nevím, jak to bude v letošním roce, jestli Vítě Bouše se do toho zase oblíkne nebo ne. A pokřiků je spousta, není nějaký, že by byl vyloženě jako specifický. Lukáši, děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání.
Diváky zveme 27. října na hokejovou bitvu. Budeme se těšit na další díl pořadu 6F Talks. Budeme rádi, když se nás budete dívat.